Ahoj, jmenuji se Ali a v podstatě pro Jardu a jeho Czech Photo Travel jezdím Afriku. Do Afriky jsem se dostala poprvé v roce 90, kdy fungoval 1 rok takový speciální lístek na vlak a na loď Interrail. A fungovalo to jenom v roce 90 a my jsme toho maximálně využili. Dostali jsme se do Maroka, projeli jsme za měsíc celé Maroko. Mě to dostalo doslova do poslední molekuly. Já jsem jako malá hltala seriály, příběhy Lvice, Elzy, veškerý možný dokumentární filmy a vlastně to Maroko to byl první kontakt s Afrikou. A musím říct, že někdy před asi 20 lety jsem se dostala do pravé Afriky, podsaharské Afriky a byla to Jihoafrická republika, kde jsem jako správný začínající fotograf, přestože jsem začínala na klasické zrcadlovce s 50kovým objektivem už na základní škole, tak tam jsem se se svou první fullframeovou zrcadlovkou Canon D10 dostala na vzdálenost asi 100 metrů ke lvovi, kterého jsem vyfotila objektivem 70-200. Takže tam byl asi takhle maličký, když se zvětšil, tak pixloval, až to hezký nebylo, ale byl to můj první lev. A v podstatě asi od toho roku 2005 se začíná počítat moje Afrika. Focení bylo jako doplněk, ale opravdu já jsem fotila od základní školy, prošla jsem si temnou komorou, vyvolávala jsem fotky, takže ten vztah k tomu focení nebylo potřeba nějakým způsobem budovat. A ruku v ruce s cestováním po Africe to začalo dávat jasný rámec a Afrika mě dostala úplně do poslední molekuly, to jsem říkala před chvilkou. Afrika je specifická. Kontinent Afrika, já jsem samozřejmě nebyla jenom v Africe, navštívila jsem další kontinenty, Asii, Ameriku, ale Afrika je specifická. Možná proto, že v podstatě, jestli všichni pocházíme z Afriky, když se tam vracíme, tak se možná cítíme jako doma. Možná je to tím, že srdce Afriky bije trošku pomalejším rytmem než srdce Evropy. A v podstatě Afričani mají 2 úžasné přísloví. Jedno je, že čas je dar Afriky a to druhé je, že my Evropani sice máme hodinky, ale Afričani mají čas. A každý, kdo do Afriky přijede a v podstatě se třeba poprvé nebo se tam opakovaně vrací, seznamuje se s těmi místními specifiky, tak pochopí, že ten čas je něco, co ho bude provázet celou cestu. Konkrétní destinace, které asi zajímají velkou část populace, tak jsou to destinace, kde můžete navštívit safari. A safari ze svahelštiny znamená cesta a v podstatě safari se stalo synonymem pro setkání se zvířaty v přirozeném prostředí Afriky v jejich bezprostřední blízkosti. Člověk tam může vnímat Afriku nikoliv skrze televizní obrazovku a dokumentární filmy, ale může vnímat ty příběhy těch jednotlivých zvířat, jednotlivých stád, jednotlivých mláďat bezprostřední blízkosti. A řekla bych jako tak úplně bezprostředně na vlastní kůži, protože díky opakovaným cestám, které v Africe podnikáme, díky přátelům, které tam máme, jsme v podstatě schopní navštívit lokace, kde není až tak moc aut, ale jsou tam zvířata, jsou tam příběhy, jsou tam lidi. Jezdíme opakovaně Namibii, s kterou jsme začali. Namibie je fantastická země, kde si přijde na své jak fotograf divoké přírody, tak v podstatě i krajinář, protože v Namibie snad není ani Afrika, to je tak unikátní země. Zhruba každých 50 kilometrů se tam mění ráz krajiny. Takže z hor se dostanete k poušti, dostanete se na savany, dostanete se na suché keře, dostanete se do Etoši a v podstatě můžete řešit Namibii jednak jako krajinář, ale jednak jako wildlife fotograf a v podstatě wildlife fotografové mají neskutečnou možnost. Po Etoše je možný jezdit vlastním autem, sám si řídíte a sám si rozhodujete o tom,
kde by mohlo jaké zvíře být. A opravdu s energií, s pokorou k přírodě, ta příroda dává zpátky mnohem víc a ty scény se v podstatě těm fotografům, těm našim skupinám opravdu řadí do cesty, protože jsme například v roce 2025 v dubnu navštívili záchrannou stanici gepardů na Waterberg Plateau. A tam člověk, který dělal rangera a průvodce v Etoši, říkal, že v Etoši neviděl geparda, že se s gepardem setkal až v záchranné stanici. A my jsme tam během posledních 3 návštěv ty gepardy vždycky našli. Nikdo nám to nechce věřit. Další úžasná destinace. Jsou to podobné destinace, je to Kenia a Tanzánie. Jsou to velmi podobné země, každá má své specifikum. Ty země jsou spojený parkem Serengeti a Masai Mara, kde je mnoho set kilometrů přírody, které jsou rozděleny jenom názvem a hranicí a probíhá tam asi světový unikát migrace, velká migrace zvířat. Pak chodí Azeber. Zažít velkou migraci, já si troufám tvrdit, že to byl zážitek, kdy jsme nedýchali. Já jsem teda dýchala, protože mi kolegové fotografové stáli na hlavě a nepustili mě nahoru otevřeného okna, jak byli nadšení a fotili. A v podstatě díky mému mnohaletému kamarádovi a průvodci máme šanci být tam, kde se ta migrace odehrává. Máme šanci se opravdu dotknout velmi blízka přechodu velkých stát, ať už je to směrem k nám nebo směrem od nás. A za 3 dny, které trávíme v Serengeti, máme opravdu šanci přivést si skoky pakoňů do vody. Zážitky. Navštěvujeme místa, kde si neděláme čárky, kolik těch míst jsme navštívili, ale navštěvujeme místa, kde můžeme co si objevit, co si prožít, s něčím se setkat. A v podstatě díky zázemí, které v Africe máme, ať už to jsou země jako Tanzánie, Kenia, Namibie, Zambie, Zimbabwe, Botswana, Uganda, Etiopie, můžeme získat něco víc. Naše 3denní safari znamená opravdu 3denní safari. Nezapočítá se do toho cesta do dané lokace, poněvadž opravdu 3denní safari znamená 24 hodin krát 3 dny, kdy jsme v místech, kde jsou zvířata. Díky kontaktům, které jsme v Africe navázali, díky místním kontaktům, díky rangerům a řidičům, s kterými fungujeme 20 let, 15-20 let. A v podstatě oni znají přírodu, oni znají chování zvířat a jsou vždy schopní, když k tomu člověk obětuje, co se ze svého pohodlí, je ochotný stát za ranního kuropění s východem slunce, jsou opravdu schopní najít lokaci, kde člověk může dostat fantastické fotky, jsou schopní najít zvířata, jsou schopní najít habitat, ve kterém se zvířata fotí, jsou schopní najít lva a jsou schopní najít nosorožce, gepardy. A pokud tomu člověk opravdu obětuje část svého pohodlí, že je schopný ráno brzo stát, večer jít pozdě spát, tak je opravdu schopný a zaručuju, že jsme schopni si přivést z Afriky snímky, které se vymykají tomu běžnému, co můžete kde vidět. Určitě obojí, protože zvířata někdy můžete takhle zebru poplácat z okna po zadečku, ale opravdu někdy ty zvířata přitahujeme z větší dálky. Takže rozhodně teleobjektiv s co největší možnou světelností a zase je zásada, jako zvíře musíte vyfotit do 2 až do 3 vteřin, než auto dozastaví, než si nastavíte foťák. Ta akce je zhruba do 2 až do 3 vteřin, kdy opravdu musíte zareagovat a musíte vytěžit tu scénu, protože to zvíře se lekne, zastaví se, ale v ten moment, když mu dojde, že tam může být nějaké nebezpečí, se otáčí a mizí do bezpečné vzdálenosti, mizí pryč. Takže pokud možno světelný objektiv, zoom, protože opravdu nestíháte přibíjet, dávat si tam
dlouhé a krátké sklo. Nejlepší je mít s sebou 2 fotoaparáty, pokud to jde, takže mít nějaký standardní, 24-70, tak k tomu třeba 100, 500, 150, 600, jak teď jsou objektivy. V podstatě jste schopni potom vyfotit úplně vše. Když člověk jede do Afriky, tak je jeho snem nafotit nějaké zvíře. Vyfotí si maličký holova na vzdálenost 100 metrů, ale je to jeho první lev. A v podstatě s každou další opakovanou cestou zvyšuje nároky na fotografii a v podstatě na to, není to už jenom o jednom lvovi, který tam někde klimbá, má zavřený jedno oko a padá mu hlava, ale je to o tom, že už je tam nějaká interakce, jsou tam třeba mláďata a v podstatě ta akce potom převyšuje vnímání těch jednotlivých zvířat. Takže toho jednoho lva, smečku lvů, převýší páření lvů. Není to lev, je to hyena, je to malinká smečka mladých hyen, protože když hyena opustí vlastně noru, kde má mladé, tak ty mladé hyeny se schovávají, než se jejich matka vrátí a v podstatě být několikrát u toho, když se matka vrátí a ty mladá štěňata hyen vyběhnou ven, vítají se se svou mámou a v podstatě si hrají jako další okamžik, který vám vezme dech. Děkuji vám za pozornost a doufám, že příště se nepotkáme skrze hledáček kamery, ale potkáme se přímo naživo, ať už v Namibii, v Tanzánii, v Keni, v Ugandě. A to, o čem jsem mluvila, prožijeme na vlastní kůži.